Ahojte, já jsem Jára a tady to je video o mně, takže můžeme jít na to. Takže jak začnu, takže se jmenuji Jára, je mi 11 let a budu tvořit pro vás videa. Můžete mi psát na sociální sítě, mám Instagram, Snapchat a Facebookovou stránku, to budete mít v popisku videa dole. Jak se jmenuji na Snapchatu, na Skypeu a na Facebookové stránce, můžete mi psát, kde chcete, pak se mě kyně zeptejte, jak se jmenuji jako na normálně na Facebooku, jako prostě, když tak, kdybyste si mě chtěli přidat do přátel. A teda na všech sociálních sítích se jmenuji Jaroslav Sadílek. Jo, tak pak, když to bude delší video, a tak mějte se a ahoj. Ahojte, já jsem Jára a tady to je video o mně. Tak můžeme jít na to. Takže, jak jsem říkala, já jsem Jára a tady to je můj kanál. A ahoj, já jsem Jára a teď koukáte na můj kanál a tady to je video poznání.